Vítám vás na brněnském výstavišti v rámci Open House Brno. Krásný sobotní den, byla by to krásná procházka, ale bohužel musíme takhle online. Teď stojíme před budovou divadla, které navrhl Emil Králík. Bylo postavené v roce 1928 spolu s celým brněnským výstavištěm pro výstavu soudobé kultury. Půjdeme se podívat dovnitř a řekneme si něco o historii divadla, o tom, kdo tady hrál a co se vlastně v divadle dochovalo za architektonické zajímavé prvky. Tady hned u vstupu, ve vstupním vestibulu, to první, čeho si můžeme všimnout, je krásně zachovaná původní oblouková pokladna. Dokonce jsou tady zachované krásné detaily skel s fazetováním, oblouková skla s fazetováním. A kromě toho další věc, taky krásně dochovaná, je ten prosklený lustr původně. Teď bychom se měli podívat do hlavního sálu divadelního. Tady. Bohužel do toho hlavního sálu se nepodíváme. A to z toho důvodu, že divadlo, když se stavělo se spolu s celým výstavištěm strašně narychlo. V tom roce začali na podzim 27 a vlastně na jaře 28 už se otvíralo a bohužel nedali si naši předkové tu práci, aby pořádně zhutnili betony. Takže strop divadla nad tím divadelním sálem je bohužel už v takovém skoro havarijním stavu a nemůže se proto do sálu běžně chodit. Ale můžete se aspoň podívat, vidíte krásně tu obloukovou scénu, teď jsme pod balkónem, je vidět i forbína a původně ta forbína zakrývá prostor, kde původně bývalo orchestřiště. Ta forbína byla postavená dodatečně. A v tom orchestřišti, to je zajímavý, v roce někdy ve 20. letech nebo na začátku 30. let, když tady hostovalo divadlo Voskovce s Werichem, tak v tomhle, přímo tady v divadle na výstavišti složili slavnou skladbu Tmavomodrý svět. To divadlo totiž ve 20. 30. letech fungovalo jako hostující nemělo stálou scénu. Hostovali tady soubory, právě to jmenované Osvobozené divadlo Voskovce a Wericha. Kromě toho taky tady hostovalo Skupovo-plzeňské divadlo Spejbla a Hurvínka. Šlo o to, že tak, jak to divadlo fungovalo při výstavě soudobé kultury, tak se tady protože to bylo zároveň kino a divadlo. Přes den se tady promítaly naučné filmy a večer se hrávaly zábavné divadelní představení nebo prostě divadelní představení. Potom, když skončila výstava soudobé kultury v těch 30. letech, tak tady právě hostovali ty divadelní soubory, tak jak jsem zmiňovala, třeba Osvobozené divadlo nebo Plzeňské loutkové divadlo. Teď procházíme z toho vstupního vestibulu do kavárenského přísálí. Divadlo je totiž navržené takovým trošku jiným způsobem než ostatní pavilony. Všechny pavilony měly vždycky vstup otočený do té hlavní výstavní promenády. Tady můžeme za okny vidět krásně na pavilon A. A v případě divadla Emil Králík tu koncepci otočil, takže se do té vstupní promenády, do té veletoční promenády otočil tu kavárnu a kavárenské terasy a vstup do divadla umístil na bok, nebo na boční stranu toho objektu. Ta kapacita, ta kavárna, která tady byla, měla kapacitu asi 800 osob, takže to byla opravdu kavárna velkolepá. Teď se můžeme jít podívat nahoru do horního vestibulu nebo horního foyer, kde si ještě můžeme říct něco málo o tom, jak se vlastně ta stavba divadla samotného vyvíjela. Je to krásný prostor. Tady se můžeme ještě chvilinku zastavit, nevím, kamera stihne. Tady vidíme, že se tady dochovala spousta krásných detailů. Ono na jednu stranu je škoda, že to divadlo je už dlouho zavřené a je v takovém, řekněme, uzavřeném a nevyužívaném stavu. Ale na druhou stranu si myslím, že si v podstatě můžeme všichni gratulovat, že se to divadlo v 90. letech nerekonstruovalo, protože ono je uzavřené zhruba od konce 90. let, i když pokusy to divadlo vzkřísit a různé záměry byly,
ale nikdy se to nepodařilo a můžeme v podstatě být rádi, že se to divadlo nepodařilo v 90. letech zrekonstruovat, protože si myslím, že v té době by se pravděpodobně nehledělo tolik na ty původní detaily a pravděpodobně bychom přišli o spoustu těchto dochovaných krásných autentických prvků. Jsou tady všude třeba detaily kování u oken, detaily na zábradlí, uchycení. Všechny tyhle ty detaily se tady vlastně dochovaly. Tady je jenom vidět, jak velkoryse byl navržený ten prostor. Obrovské převýšení, krásný, velký, světlý prostor. Trošičku zádrhel je, že ta budova byla stavěna jenom jako sezónní, takže je pravda, že vytápět ji v zimě asi nebylo úplně jednoduché. Proto tady taky vidíme ty radiátory, které byly evidentně přidané v poválečném období, když se poprvé budova rekonstruovala podle návrhu architekta Františka Kočího někdy koncem 40. let, tak evidentně byla potřeba přidat víc topení, víc radiátorů, aby se to divadlo dalo vůbec nějak rozumně provozovat. V tom poválečném období v divadle poprvé začal fungovat stálý soubor. Hrálo tady divadlo mladých, později se přejmenovalo na divadlo Julia Fučíka. A to divadlo Julia Fučíka tady hrávalo až do poloviny, padá mi rouška. To divadlo Julia Fučíka tady fungovalo až do poloviny 60. let. Teď bych chtěla ukázat historické výkresy, které tady máme vystavené. Tohle jsou původní výkresy, návrh divadla nebo kina a později divadla od Emila Králíka. Totiž původně mělo být postaveno jenom kino a Emil Králík navrhl takovou zvláštní obloukový tvar jeviště. Je to vlastně oblouk a měla to být taková zaklenutá skořepina. To se potom nerealizovalo, ve skutečnosti se místo toho realizovalo klasické hranaté jeviště. A tady vidíme tu část, která se navrhla dodatečně. Už během výstavby toho kina se rozhodli, že vlastně bude přes den sloužit jako kino a večer jako divadlo a proto k tomu kinu přistavěli dozadu ještě divadelní zázemí, šatny pro herce, kanceláře a podobně. Takže tolik asi o tom procesu té výstavby. Emil Králík byl pověřený řízením výstavby celého výstaviště, takže kromě tohohle divadla s kinem navrhnul ještě taky vstupní budovu, které se říká Rohlík, taková oblouková budova, hrozně výrazná, charakterizuje vstup na výstaviště. Takže to byla taky práce architekta Emila Králíka. Ještě bych chtěla zmínit, co se vlastně potom s tou budovou dělo dál v poválečném období. Když v 60. letech tady hrávalo divadlo mladých, neboli divadlo Julia Fučíka, tak současně vždycky to divadlo sloužilo i výstavišti. Fungovalo jako kongresová hala, bylo tady například zahájení prvního strojírenského veletrhu v roce 59 a později, když se při veletrzích začalo pořádat doprovodný program, sloužilo jako kongresová hala. Já bych vám chtěla ukázat důkaz, tady na klíčích je do dneška napsáno kongresová hala, není tam napsáno divadlo, je tam napsáno kongresová hala. Pořádaly se tady kongresy. Potom v 90. letech už ta stavba byla, řekněme, v takovém, ne že špatném stavu, ale řekněme méně reprezentativním stavu. A zároveň se taky v tu dobu v pavilonu A postavilo nové programové centrum Rotunda, udělal se sál v Rotundě, který se používá dneska. Takže výstaviště už divadlo sloužilo výstavišti o něco méně. A postupně došlo k tomu, že už vlastně nebylo jakoby potřeba pro tu kongresovou činnost. Takže se tady v 90. letech, to je taková jako kuriozitka, v 90. letech se tady usadila Plodinová burza. To bylo poslední využití divadla, kdy tady sídlila Plodinová burza. Ještě předtím v těch 70. 80. letech tady taky nějakou dobu krátce působilo Státní divadlo Brno. Když se opravovalo Mahenovo divadlo, tak soubor se přestěhoval sem do divadla na výstavišti a jednu sezónu tady hráli, než jim zrekonstruují Mahenku. Potom tady hostovali soubory, pamětníci vzpomínají, že sem chodili třeba na Horníčka. Dokonce jsem jednou při jedné z komentovaných prohlídek slyšela jednoho z pamětníků, který mi tvrdil, že tady byl na Plasticích,
což to bych byla hrozně ráda, kdyby se někdo ozval a vysvětlil nebo jako potvrdil to a řekl, že opravdu tady ten Big Beat byl. A ještě k tomu Big Beatu taky tady v roce, teď nevím, 70 něco, tady Progres odehrál premiéru Dialogu s vesmírem. To je taky taková perlička, jak divadlo vždycky bylo spojené s výstavištěm, s divadlem a ještě k tomu jako taková tečka ten Big Beat. Můžeme se ještě tak porozhlédnout. Nepůjdeme se podívat na toalety, ale tam je taky taková spousta zachovaných detailů, by se tam ještě něco našlo. To je asi k divadlu na výstavišti všechno. Je škoda, že jste se nemohli přijít podívat osobně, ale určitě ještě poslední věc, zapomněla jsem, ještě než se rozloučím, a pozvu vás, abyste se určitě přišli podívat osobně na podzim, nebo když bude nějaká další příležitost. Přece jenom se ještě teď podíváme do sálu. Na to hlavní bych zapomněla, to se omlouvám. Teď jsme přímo v divadelním sále, vidíme to obloukové jeviště, ale ve skutečnosti ten prostor jeviště za oponou už je standardní, už tam není ten oblouk, ale je to klasické jeviště. Jsme teď tady na balkóně s původními zachovanými sedačkami značky Tonet. Bohužel si nemůžeme víc posvítit, protože i ta elektroinstalace je ve špatném stavu, takže je tady jenom provizorní osvětlení. Ale doufám, že aspoň trošku v té tmě se podaří zahlédnout, jak to divadlo vypadá a že si budete umět představit, jak to bude krásné, až se ho jednou zase podaří opravit.